Vítám vás u nového videjka. V dnešním videjku si vyrobíme squishy tlapičky. Budeme na to potřebovat tady sadu rukavice, ty nepoužívám. Tedy silikon gel B a silikon gel A, nádobky, pipetku, je tady dvakrát, prostě na obě dvě ty tekutiny. Pak teď toto, neboli do čeho se to dá, hotový výrobek. A pak klasiky na výrobu. Já tu mám už jednu sadu, ale radši použiju od tohleto nový. Takže já to naleju a pak se vám ozvu. Takže máme to tady nalité, to Ačko, ten silikon A. Teď si tam dáme takovou barvičku. Vezmu špachtly. Dám tam asi tak 1, 2, zamíchám. A teď to zavřu tady. Takže já se vám ozvu, až to budu mít hotový. A ještě tam dám fialovou. Takže už to máme v formičce. Takhle to nějak vypadá. Tady mám tyhle dvě. A to byl můj první pokus. Nevím, jestli to vůbec prostě nevím, jestli to stuhne. Takže čauky u dalšího videjka. A musíme to ještě nechat vytvrdnout, stuhnout 6 hodin. Takže pak vám ukážu výtvor, hodím vám ho na příspěvky nebo do šortek. Takže nevím, takže čauky.